tvpodkarpacie.pl. W meczu czwartej kolejki polskiej hokej ligi drużyna Ciarko PBS Bank Kacha Sanok podejmowała Unię Oświęcim. Zapraszamy do obejrzenia najciekawszych fragmentów spotkania oraz wysłuchania pomeczowych opinii.
debiut w nowej drużynie, jutro urodziny, pewnie sobie tak przed meczem myślałeś, fajnie by było strzelić bramkę, no i udało się. Ja jsem nepřemýšlel nad tím, jestli dám gól, nebo nedám, mi bylo hodně důležité, abychom vyhráli ten zápas, to bylo důležité pro mě, ten gól, to je takový bonus navíc. A jsem rád, že se podařilo, že jsme vyhráli, to je důležité. Tým je dobrý, jakoby, říkám, zatím jsem spokojený, líbí se mi tady, město je pěkné, tým je jako zatím spokojenost. Doufám, že budeme vyhrávat, to je to důležité. Myslím si, že první třetina byla dobrá, že jsme dali dva góly, vedli jsme, potom jsme trošku tu druhou třetinu polevili. Oni dali gól na 2-1, ale pak už jsme ubránili, měli jsme i šance. Myslím si, že to mohlo skončit víc, mohlo to skončit 3-1 nebo 4-1. Nedali jsme šance, které jsme měli, ale tři body jsou tři body, to je důležité. Stanok byl mocný, že hrál velmi dobře na zespol, měl srdce a bojoval u každý meter, ale dneska Díšaj nám pomohl Fikr, který zachránil hodně šanci Sanoku a myšle, že jestli to Bende tak pokračovat dál, takže ten zestup osvědčí mi Bende, že půjde do góry. Tak já jsem tylko zadovolený s třema punktami Díše. Za věle okazí, po pierwszej terci 2-0, a potem drużyna przestała grać. Jak drużyna, było tylko indywidualności za wiele, a jak kolega tu już mówił, a Fikert znakomicie bronił. Ja nie wiem, kiedy było strzał, ale takie okazje to musimy 3-4 dać, a potem jest spokój. Ale jak mówię, czeka nas dużo roboty, ale ja jestem bardzo zadowolony z trzema punktami. TV Podkarpacie.pl